Nakopu ti brdel! Pospěš si, Tome. Za chvíli to poletí. Nemáme už mnoho času. Teď si mě fakt nasral! Cože? Zhebni, ty sráči. Jak tohle vysvětlíš Donovi? Nejde to, Marge. Dobrý den. Chcípni, parchante! Rozbiju ti hubu! Rozsekám tě na maděru! Zvlátím tě do kuličky! Ty skurvisynu, vyzlíznu ti svý jméno do ksichtu! Byl byste tak laskav a uhnul? Neobtěžujte mě! Pomozte mi někdo! Ohně nebo zavolám policajty! Policie! Policie! Už jdu! Máme tu vetřelce. Sejměte toho chlápka. Příště už vám to neprojde. Tak pojď, ty parchante! Prosím, nech mě žít. Já tě roztrhnu. Hovado! Ubalím ti takovou, že to nerozchodíš. Nechte mě být, prosím. Dávej si na mě bacha. Teď nemám čas. Pozor, uhněte! Do prdele! Teď si to rozdáme jako chlap s chlapem. Nechte mě být. Kdo si kurva myslíš, že seš? Pardon. Jak se máte, pane Angelo? No, Sláva, co se s tebou děje? Budete se tady motat dlouho? Zabiju tě! Dejte mi pokoj. Ty svině, teď poznáš peklo. Měl by si najít nějaký, promiň mi ten výraz, smysl života, Tome. Teď chcípneš, ty Salieriho teplouši! Chcípni už! Uhni nebo na tebe zavolám policajty. Jestli nechceš skončit jako troska... Zabiju tě, parchante! Brzo za tebou pošlu toho tlusťocha Salieriho. Co děláš, vožralo? Ty chceš někoho poranit? Přestaň! Uhni z cesty! Běžte si po svém. Ne! Ahoj, chlapci, tak co to bude? Nakopu ti brdel! Nevím, o co se snažíš, parchante. Můj brácha tě sejme i s celou tvojí rodinou. Odsuzuju tě k smrti! Tohle bude bolet. Rozmátím ti držku. Pozdravuj v pekle, sráči! Rozsekám ti ksicht. Teď chcípneš, hajzle. Zabiju tě, parchante. Do prdele, moje nohy! Neobtěžujte mě. Panebože, pomoc! Krade mi auto! Ty svině, rozsekám tě na kusy. Teď chcípneš, hajzle. Ty skurvisynu, vyzlíznu ti svý jméno do ksichtu. Tak pojď, střískám tě do němoty. Rozmlátím ti držku, dostanu tě i holejma rukama. Ty svině, ty hajzle, zabiju tě. Rozsekám ti ksicht! Tohle jsi udělal naposled. Chcípni, parchante. Zabiju tě, parchante. Rozpářu ti břicho a narvu ti do něj hlavu. Rozbiju ti tlamu. Koukněte, jak ho zmlátím! Tak pojď, ty parchante! Rozbiju ti ten tvůj teplouskej ksicht! Teď se ukáž! Mrzí mě, co se stalo, Tome, ale nemohl jsem jinak.
A řekni Donovi, že mě mrzí, jak to končí. Nic lepšího neumíš. Vylez, posero. Teď nemám čas. Nechte mě být. Promiňte, spěchám. Vypadni z mýho auta! Hovado! Běžte si po svém. Neobtěžujte mě. Tady není nic k vidění. Chlapi vám ukážou. Taky nám kapitán aspoň mohl říct, že máme novýho člena posádky. Uvalím ti takovou, že to nerozchodíš. Promiňte, ale spěchám. Uhni se, nebo zavolám policajty. Nechte mě být. Budete se tady motat dlouho? Kreténe! Co to děláš, ožralo? Panebože, pozor! Teď už je to osobní, parchante. Pojď na férovku, sráči. Moje auto! Krade mi auto! Dejte mi pokoj! Zavolejte policii! Pomoc! Určitě tady někde je. Finito, kamaráde! Zahoď ten kver a per se jako chlap! Sejměte toho chlápka. Got a snap in my fingers, got rhythm in my walk. As the often say, I'm living in a great big way. Ty sráči, zabiju tě! And I watch it like a hawk. Rozbiju ti tlamu! Well, I'm doing okay. I'm living Tak in se a great ukáž, jak to way. umíš bez bouchačky! I'm the sun in the sky. Ty svině, ty hajzle, zabiju tě! I'm $1,000,000 long as I got a snap in my fingers. Zabiju tě, parchante! Táhni do pekla, frajírko! Vymlátím ti duši z těla! Chcípni už! Kde seš ty, srabe? Nikdo mě nebude prudit! Pozdravuj v pekle, sráči! Dostanu tě i holejma rukama! Živej, odsud neodejdeš! Zabiju tě, parchante, jakože jsem Morello! Řek jsi o to sám. Teď si to rozdáme jako chlap s chlapem. Tady to je klíček od bezpečnostní schránky ve First National Bank v downtownu. Ty knihy jsou tam, stačí si je vyzvednout. Jdi do prdele, úplně si mě zblbnul. Rozbiju ti ten tvůj teplouskej ksicht. Do prdele. Zmeďku! Chcípni, bastarde! Zabiju tě! Odsuzuju tě k smrti! Sejmu tě! Pojď na férovku, sráči! Do mě se nikdo srát nebude! Zabiju tě. Kurva! Střed! A máš to! Na co čekáš? Skonči to! Vyříznu ti srdce! Chcípni už! Fofrem do auta! Už je po něm! Teď si to rozdáme jako chlap s chlapem. Tohle bude bolet. Řekl jsi o to sám. Tak se ukáž, jak to umíš bez bouchačky. Tak fajn, teď chcípneš. Finito, kamaráde. Tak tě máme, parchante. Pan Morello je pěkně nasranej. He? Chcípni, ty skurvisynu, chcípni! Teď chcípneš, hajzle! Do prdele, moje nohy! Zabiju tě! Tady někdo umře.
prdele, moje nohy! Však já tě najdu. Ježiši Kriste, je tady mrtvola! Pane bože, co se tady stalo, poplach? Chcípni, ty kryso! Dostanu tě i holejma rukama! Ne, prosím, nezabíjej mě. Mám ženu a děti, nedělej to! Prosím, nech mě žít! Prosím, nech mě žít. Mám ženu a děti, nedělejte to! Prosím, nech mě žít! Hele, mám nový boty a pěšky rozhodně nepůjdu. Řekl jsi o to sám. Teď si mě fakt nasral. Dobrý! Na co čekáš? Skončí to! Tak tohle ti přijde draho. A je to. Finito, kamaráde! Zabiju vás! Zabiju tě! Tohle si fakt posluch. Rozbiju tě tlamu. Rozmátím tě držkou. Dostanu tě i holejma rukama. Zabiju tě! Ty skurvisinu, vyřežu ti svý jméno do ksichtu. Zabiju tě! Rozpářu ti břicho a narvu ti do něj hlavu. Vyříznu ti ksicht. Rozbiju ti ten tvůj teplouský ksicht. Já tě roztrhnu. Do mě se nikdo srát nebude? Tak pojď, ty parchante! Teď chcípneš, ty Salierio teplouši. Kdo si kurva myslíš, že seš? No to je chování. Zmetku! Tohle bude bolet. Chcípni. Zahoď ten kvér a per se jako chlap. Chcípni už. Abys věděl, dělal jsem za mlada box. Tak teď tě zabiju. Do mě se nikdo srát nebude. Kurva! Co to tady předvádíte? Rozsekám ti ksicht. Zabiju tě. If I'd followed your advice on how to make dough, I'd been in the jailhouse long ago. You run your... Ty skurvisinu, vyřežu ti svý jméno do ksichtu. Ty hajzle, zabiju tě. Pojďte mi pomoct, idioti. No, a jsme v hajzlu. No, myslím, že jestli nebyl mrtvej před chvilkou, tak teď už to má za sebou 100%. Ahoj, Paulí. Chcípně! Stejně seš už teď mrtvé. Vymlátím z tebe duše. Teď se ukáž. Všechny vás zabiju, neserte mě! Do piči. Kam si myslíš, že běžíš? Jeďte po silnici. Ha, tady tě máme. Jedeš jak s hnojem. Co to má znamenat? Jedeme už nějak dlouho, ne? Chcípni. Rychle nasedej. Tak jen do toho. Stejně umřeš. Okamžitě uhněte z cesty, pospíchám. Byl byste tak laskavý a uhnul se? Ty skurvisinu, vyřežu ti svý jméno do ksichtu. Já tě pustím. Živej, odsud neodejdeš. Já tě roztrhnu. Vyříznu ti ksicht. Teď mě dobře poslouchej. Musíme se třást ty hajzly za náma. Jestli to nedokážeš, tak je s náma Amen a s tebou taky. Šlápni na